Tak, dneska si ukážeme animací hotové sestavy. Na začátek je potřeba si uvědomit, že animace není to samé co prezentace sestavy. Jak už jsem říkal dříve, prezentace je spíše rozpad dané sestavy na jednotlivé díly. Oproti tomu animace je simulace nějakého reálného pohybu, takže když si představíme rameno bagru, tak simulace toho, jak nám lopatou nabírá nějaký materiál. Než si ukážeme samotnou nějakou složitější animaci, je potřeba si ukázat, jak se vlastně samotná animace skládá. Protože pokud chceme v sestavě nebo z naší sestavy dělat animované video nějaké o animaci toho pohybu, tak musíme hned na začátku začít přemýšlet trošku jinak. Mám tady nachystané dvě jednoduché součásti, které zapadají tady čepem do sebe, a ukážeme si, jak která vazba se animuje, a to je potřeba si právě vždycky při tom sestavování hned na začátku uvědomit. Takže klasika, co nás asi napadá, nejjednodušší spojení těchto dvou součástí je vazba vložit. Takže v rychlosti jenom vazba vložit, tak jak jsme zvyklí, tak jak to umíte. OK. Mám do sebe vloženo, drží mě to, nerozpadá se mi sestava. Pokud chci vytvářet animaci, tak vjedu do karty systémové prostředí a Inventor Studio. V tomto studiu můžeme i renderovat jenom obrázek, anebo vytvářet animaci a z toho potom exportovat video. Animace je tento blok. Doporučuji využívat vždy animování vazby. Jo? Takže klikneme na vazbu, potvrdíme inventorům OK, že chceme vytvářet animaci. No a jelikož jsme klikli na animování vazby, musíme tady ve stromě si najít nějakou vazbu. V našem případě je to jenom vazba vložit. A co chceme my animovat? Představme si, že je to kolo, jo? Ten disk s těmi otvory je kolo a chceme, aby se nám otáčelo. V podstatě simulace toho, že nějaké třeba nějaký vozík nám jede po zemi a kola se nám otáčí. Vidíte, že už je trošku zvláštní, když jsem klikl vazbu vložit, jo, v sestavě tím kolem můžu otáčet, vypadá to suprově, ale tady mě to říká nějaké milimetry. Zkusíme, co to udělá, když nastavím 15 mm, dobu trvání animace 3 sekundy a dám OK. Vrátím se na začátek a spustím tuto animaci. Vidíte, co se děje. Jo? Animace vazby vložit nám dělá naprosto něco jiného, než my bychom chtěli. Jo? Takže pozor na to. Animace vazby vložit nám v podstatě tu vazbu animuje tak, že se nám ty dvě součásti vzdalují od sebe v ose. Kdyby toto šlo využít, určitě při simulování pohybu například pístu. Jo, chcete, aby vám ten píst jel nahoru a dolů, takže v tomto případě ideální použít vazbu vložit. Ale to my nechceme, my chceme, aby se nám kolo otáčelo. Tím pádem vrátím se zpátky do sestavy, vymažu vazbu vložit. V tomto stádiu mám obě součásti opět volné a zkusím to za vazby jinak. Co mě dál napadá, je využít vazbu proti sobě. Takže já dám tato plocha proti této ploše. OK. Vidíte, že ještě nám to pořád nedrží, takže musíme přidat ještě jednu vazbu proti sobě a v tomto případě použijeme dno na dno. OK. A sestava mě opět drží. Takže znovu zkusím systémové prostředí, Studio Inventor a animování vazby. Vybírám ve stromě vazbu proti sobě. A zase už mám takovou nápovědu, že tady mám milimetry, tak to úplně nebude asi to, co plánuju. Nicméně vyzkouším. Zkusím opět 15 mm, doba trvání 3 sekundy. OK, vracím se na začátek. Pootočím pohled, tak by na to pěkně viděl a spouštím video.
Vidíte, že opět nám to nedělá to, co chceme, a ještě se nám to posunuje skrz materiál, takže ten pohyb je ještě více nevhodný, než jsme měli ten původní. Protože, proč se to děje? Protože je potřeba si uvědomit, že vazba proti sobě, když dám osa proti druhé ose, znamená to, že ty osy leží vedle sebe s odsazením, v našem případě to bylo 0 mm, takže ty osy leží na sobě, ale můžu tam nastavit taky odsazení 20 mm a ty osy znamená, že proti sobě leží vedle sebe, proti sobě ve vzdálenosti 20 mm. Proto když animuju vazbu proti sobě, tak mě součástí jdou na tu vzdálenost, jo, v podstatě se zvětšuje to odsazení té vazby. Takže to taky není to, co chci. Jenomže teď nebudu vazby proti sobě odstraňovat, já je tam nechám a přidám naopak ještě jednu vazbu a přidám vazbu úhlovou. A úhel mezi touto rovinou a touto rovinou já zadám 0 a nechám to tak. Dávám OK, nic se mě nestalo se sestavou, sestava mě drží. Opět otevřu systémové prostředí, Inventor Studio, animace vazby, tak jak teďkom jsme dělali, ale nevyberu vazbu proti sobě, ale vyberu vazbu úhlovou. Vidíte, že v tomto okamžiku už se mě přeplo tady ten počátek versus konec na stupně, nikoli na milimetry, což už tomu, že chci otáčet kolo, je bližší, jo, nějaké otáčky stupně, no to už začíná se podobat tomu, co chci vytvořit. Zkusím nastavit například 1500 stupňů, délku celé ta animace nastavím na 10 sekund, dávám OK, vracím se na začátek a spouštím animaci. Vidíte, že ten pohyb je nějaký zvláštní a čím to je způsobeno? S tím, že my jsme tam tu původní animaci nechali. Tady v tom stromě, pokud jsem v tom systémovém prostředí Inventor Studio, tak mě přibude složka animace. Já když tu animaci otevřu, tak tady nějaká animace už je a já jsem k tomu přidal jenom teď tu rotaci. Jo, protože my jsme tu vazbu proti sobě nevymazali, tím pádem tam u ní zůstala ta animace z předchozího úlohy a přidali jsme k tomu tu rotaci nyní. Takže v tomto okamžiku buď to můžu tady pravým tlačítkem animaci odstranit, nebo když se podívám tady do té časové osy té animace, tak můžu se podívat na ty jednotlivé pohyby, jo, a vidím, že tady mám animované jak proti sobě, tak ten úhel. Když mám tady to proti sobě animované, já můžu jednoduše označit si tu animaci deletem, vymazat, a vidíte, že tam zůstala pouze animace té rotace. Zkusím dojet na začátek a zase spustit. Vidíte, že už se dostáváme do toho, že se nám to točí, to je to, co chceme, ale my chceme, aby se nám točilo to velké kolo, jo, ne tady tento čep, takže ještě tam je někde nějaká zrada. A je ta zrada v tom, že když zase dokončím to studio, vjedu do klasické sestavy, najdu si tady, co je to za součást, v mém případě součást 2, pravé tlačítko nastavím, že to je pevná součást, vrátím se zpátky do Inventor Studia a zkusím znovu spustit tu naši animaci a spouštím animaci. A teď vidíte, že opravdu už dochází k tomu, co jsme chtěli, a to je to, aby se nám otáčel ten velký disk. Jo, takže teď jsem vám ukázal, jak která vazba se chová, pokud jí nastavíme nějakou animaci. Ukázali jsme si, jak se chová animovaná vazba vložit, jak se chová animace vazby proti sobě a jak se chová animace vazby úhlové. Takže pokud chci vytvořit rotační pohyb, musím tam mít vazbu úhlovou. Pokud chci posunovat, jo, pístem nahoru dolů, musím tam mít vazbu ideálně vložit.
A pokud se chci vzdalovat od sebe dvěma, třeba dvěma dvě čilistí, které se otevírají, jo, vzdalují se pouze po jedné přímce od sebe a zase k sobě, tak tam je ideální mít vazbu proti sobě. Takže teď jsme si ukázali, kde najdu animaci a jak rozhýbu naší sestavu. Ještě, když už jsme tady, tak si ukážeme vytvoření vlastně videa z té animace a vyrendrování nějakého obrázku. Vidíte, že tady v té nabídce animovat je i tvůrce videa. Když kliknu na tvůrce videa, tak mě to hodí jenom hlášku, že to bylo zapnuto a vytvořeno tato funkce. Dávám OK. Můžu zkusit spustit, vidím, co se mně děje, takže můžu zastavit, vrátím na začátek, můžu tady si nastavit nějaké přechody a v podstatě tady tímto nahrát animaci. Takže vybírám rozlišení, snažíme se většinou dávat co největší, pokud to nebude někde nějaká malá animace na webu, tak vytvářím v pěkném rozlišení. Můžu si tady nastavit v podstatě nějakou délku a nějaké parametry toho rendrování. Všechno bych nechal přednastavené, jak je. Jediné, co si upravujeme, tak je tady vlastně ta šířka versus výška. A zapnu rendrování. Zeptá se mě to, kam uložit, takže ukládám na zvolené místo, volím, jestli chci, jakou chci šířku pásma a velikost, znovu potvrzuji, dávám OK a nechávám sestavu nebo animaci renderovat. Samozřejmě čím složitější sestava, čím větší rozlišení a čím větší počet iterací, tak to bude trvat daleko déle, ale dostanete kvalitnější video. Takže já to teď vypnu, ale pokud bychom chtěli video, nechali bychom to dojet a skončí, dokončí to rendování, tady bychom stiskli disku a video si uložili. Takže já to teď zruším a ukážeme si ještě, jak bych z toho dostal obrázek. Vlevo nahoře máme velkou ikonku renderování obrázku, kliknu renderování, opět nastavuji rozlišení a nastavuji rozlišení a tady si posunu obrázek nebo sestavu, jak chci, a dávám renderovat. Tady to renderování bude trošku rychlejší, protože se jedná jenom o ten obrázek. Takže tady můžeme chvilku počkat a postupně vidíte, jak dochází ke zkvalitňování a dopočítávání vlastně jednotlivých bodů toho obrázku. A tímto způsobem bychom se dostali nějakému kvalitnímu výstupu obrázku sestavy třeba pro klienta nebo odevzdání nadřízeném a podobně. Jde se tady pohrát v tom studiu i světlama nebo nastavení té kamery. Takže já když to vypnu, tak ještě vám ukážu tady nastavení světla. Když kliknu na místní světlo, vybírám si mezi vlastně světlem a reflektorem. Když dám reflektor, ukážu mu cíl, kde bude. Když dám reflektor, ukážu mu cíl, kde bude svítit. Překliknu se na pozici, tak potom jenom pohybem myší po tady té ose nastavuju, jak daleko nebo jak blízko bude ten reflektor. Já zvolím takto, dám OK, posunu, pootočím to trošku jinak, zapnu to renderování, ať to stihnem, ať to vidíme, nastavím nižší kvalitu, potvrzuji renderování, zvětším a vidíte, že to renderování běží za prvé daleko rychleji, protože máme nižší rozlišení obrázku a taky je vidět tady, že dochází ke stínu, tady naopak k tomu nasvícení tím reflektorem. Takže můžeme si pohrát i takto se světly, s natočením kamery, můžeme animovat kameru, jo, že se nám ta kamera v průběhu nahrávání toho videa potáčí a vidíme daný předmět z vícero úhlu. Takže toto by bylo k animaci a k animování jednotlivých vazeb.